Dopo fortuna avviem veliva kraljc. Va kraljc. Hop. A Bobek. Tak, potřebujeme, prosím, na hudbu. Jenže tomu se nikdy nikdy nechci. Dávat a cvičit. Bob a Bobek, králíci sklop. Protože je ráno. Tak a cvičíme s Bobem a s Bobkem. Jenže já mám ještě noc. Já cvičím s Bobkem. Všichni. Bob a Bobek. Protože práce šlechtí. Tak jdeme, pokračujeme dál. Pokračujeme. Jdeme jako dolů. Už vysouší obilí, i moje nožičky kobí. Zbudíme strýčka i tetu, aby se chystali k letu. Žádný vítr, žádné blesky, matame, to je hezky. Matame, matame až na zříšky. Ty tady jsou zkusáme chlapníka. Hezky na světě. Chlátám, prosím. To tam není? Tefinku? Ještě jednou pochvátáme. Ale chvátáme pořádně, nestíháme. Jak se jmenuje chvátám, nestíhám. To je ono. Ale pořádně chvátáme, protože je situace vážná. Nemám chvíli klid, já tam, dávno už měl být. Ne, nestíhám, nesvačím, nestihnu, to nestačí. Vy nechvátáte? Mám veliké zpoždění. Bez dechu, ve spěchu, ženu si to po mechu, pověřen úkoly, ženu si to po poli. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Tak přátelé, běžte tamhle k ohni. Protože my teďka tam přijedeme. Jo! Trošku, a? Trio, Natán.
Flor, Eliško, Filipe, Filipe. Pozor, tamhle máš. Zase jsme novinku do repertoáru. A je to. Ještě, Juliko, tamhle poštářek, prosím ještě. Kdo to pozná? Satanát. Ze seriálu a je to. Satanát. Ještě jsou děje Bříško. Bříško si dělat nemusí. Juliko, pospíš. Poprosíme hudební režii Opata a Mata. Tak, Bříško. Ty jsi takhle zvyklá, že? Jako to už je představení tohle, jenom abyste viděli s tím trikem. Dneska nás čeká hodně práce. Tak, prosíme. Musíme si nařezat dříví. Jo! Thank you.
Jo. A co jste s tím dřív chtěli udělat? Taborák. Tati.